Takže ahoj lidi, zdravím vás Voice 2XT. Čau, já jsem Plago. Čau, já jsem Niko545 a máme nábor do frakce. Naše frakce se jmenuje Unity of Apple a viac vám o tom povie Boys o tom nábore. Boys, si můžeš. Takže pravidla k náboru, nebo takové požadavky spíš. Kázeň a normální chování, prostě shrnu to rychle. Dobrý pravopis, Skype nebo TS. Je mi to celkem jedno, ale ten Skype by byl prostě lepší, no. Schopnost obětovat se pro druhé, když někdo bude umírat ve Warzone, ty tam letíš, prostě zneškodníš všechny a zachráníš ho. Prostě jasný. Umět aspoň trošku dobře stavět, to nevím, co bych tomu dodal. A věk 14+, to je všechno, co bych tomu chtěl říct a přivezme to Niko. No, dobrá. Takže toho je naše první video z naší frakce, takže zatím se mějte a budu se těšit na další spolupráci ve frakci.